Láďo, 5 zápasů, 5 gólů, to je na defenzivního hráče slušná bilance. Jo, docela dobrý. S touhle statistikou jsou spokojený. V Olomouci jste říkal, že se cítíte, řeknu to slušně, špatně. Dnes jste už, se mi zdálo, hýřil pohodou. Naběháte se na pozici stopera méně? V tom stylu, co chceme hrát, tak není to o tolik jednodušší, jak na tom středu, ale ano, trošku se naběhám míň. A jak jsem říkal, tak se týden od týdne cítím líp. Ještě to furt není v tom stavu, ve kterém bych si to představoval, ale pomalýma kručkama se k tomu přibližuju. Na pozici stopera už zůstanete, nebo se po návratu zraněných hráčů zasunete zase zpátky? To není otázka na mě, já doufám, že to je jenom nějaká určitá část, kterou teďka potřebujeme, ale furt se nejlíp cítím na defenzivním záležníkovi, ale teďka potřebujeme tohle, tak rád pomůžu tady na té pozici. Byl to bláznivý zápas, byl to možná zápas, který Sparta potřebovala a který třeba i vás osobně hodně bavil? Byl to určitě zápas, který jsme potřebovali z hlediska, že jsme to dokázali ubojovat, jelikož tady jako se fotbal moc hrát nedá na tom hřišťu. Takže jsem rád za ty souboje, za tu odvahu těch hráčů do těch soubojů vletět a vyhrávat je. Takže super, a ty proměnění šance mě těší taky. Děkuju a gratuluju. Taky děkuju.